Vlogísek. Fanfáry, vole. A seš tam teda, nebo ne? Fanfáry. Asi jo. Asi tak jo. Jak tady přijíždí. Kdyby vás zajímalo, kde jsme. Nás zajímalo, kde jsme, jak jsme na řecko-makedonské hranici. Je to tady úžasný. Je to tady úžasný. Ani se nedívíme, že ty retardy nejsou v Evropské unii. Co se dneska stalo teda? Ono je vlastně, dneska je furt jako ten den, co se závodilo a někdy jako touhle dobou, je tak 9, tak je vyhlášení vítězů. A jelikož nejsme vítězové, tak tam být nemusíme. Jelikož nejsme vítězové, tak tam být nemusíme a radši budeme doma. Takže jsme se normálně zbalili, naházeli jsme všechno do auta, někteří doslova. A sebrali jsme se a jeli jsme do hajzlu. On si jich balil takovým způsobem, že hliník tvaroval do velikosti bedny. Ne. Jinak dneska se jela jenom jako 120 km stage, s tím, že tam 20 km z toho byly přejezdy. A 100 km bylo závodních. Nebyl by to letošní Hellas, kdyby to nebylo jako okořeněný nějakýma zajímavostma. Jako třeba to, když jsme jeli ve druhý den přes ty hory, jak tam umíraly ty čtyřkolky, tak se to dneska jelo taky. A akorát teda teďkon to nebylo na konci stage, bylo to přímo jako někde uprostřed, ale někde ze začátku mi tam skočilo na stele, že 54 políčko jako mlha. Jsem nevěděl, kde to bude, myslím si, že to bude někde jako nějaká cesta trošku v mlze, ale ono se jelo přes ty vršky a bylo vidět tak jako na 10-20 metrů. Nic moc. Já jsem ze začátku tam jel za nějakou motorkou, který svítil světílko, takže to bylo docela čitelný. A on mě potom pustil před sebe, tak jsem jel už poslepu. A to byl 40. kilometr, tam jsem to nějakým stylem přežíval. Ona ta mlha byla dobrá v tom, že se člověk jako fakt musel tak moc soustředit na tu cestu, že v zásadě neřešil to, jak moc ho bolejí ručičky a nožičky. A od nějakého toho 40. já jsem teda dělal takovou svoji klasickou věc, kdy jsem ujel 10 km a říkal jsem si, už jsem v desetině. Ujel jsem 20. Počkej, to dělám každý den. Ujel jsem 20, říkám. Už jsem ve 2/10, pak jsem byl ve čtvrtině a jako se to přepočítávám, že jo. A pak jsem najednou jako byl v půlce a... Tam někde zapomenu počítat teda. No. Jo, ještě mě málem přijela dneska čtyřkolka. Když jsem jako přijel asi o metr křižovatku, jak jsem se to tam snažil jako zlomit. A jenom jsem slyšel, jak zahamovanýho Polarise. Tak jsem to tam teda nezlomil, protože do toho místa, do kterého jsem to chtěl zlomit, tak tam dobrzdil Polák na čtyřkolce. Ale od toho 50. do 80. to byla strašná smrt, mě hrozně bolí pravá ruka, jsem nebyl schopný už přidávat. A bys tam potřeboval zemědělecký rychlopal. Bych potřeboval zemědělecký na palec, jako. Ale no, hrozný to bylo, jako dalo to hodně přemlouvání se dokotrcat nějak do cíle. A nakonec mě teda na nějakým 75. 80. mě předjel Milan Brabec a já jsem si říkal, ty vole, tak já se za nima svezu. Tak jsem se rozjel docela a jel jsem za nima teda, že se honil s nějakým klukem na replice. No a ty mě trošku potáhli mě do takového místa, z kterého to bylo v zásadě 15-12 km do cíle a byla to taková jako rychlá, nešutrovatá, krásná cesta. Dokonce to i vypadalo, že to možná bylo jako za odměnu, nebo já nevím.
jakože to bylo to nejlepší nakonec. Hmm. A dokud drcal jsem to do cíle, pak byl už jenom 15-kilometrový přejezd jako do bivaku, kde bylo jakoby nějaký předávání medailí a focení a omezovače boxeru. Řekl, že to tam nenapadalo. To jo, no. Ne. Já jsem to tam držel a oni potom jako jsem popojel a oni chcípni to! Říkám, proč? Smoke, říkám. Ty vole, z toho jde smoke už 3 dny. A jsem přijel do cíle, tam jsem se sednul u kluků vedle na 5 minut a padlo rozhodnutí, že balíme. Ty vole, my jsme to měli zbalený snad za hodinu. Hmm. To auto zabalený snad za hodinu. Já jsem se šel ještě zeptat organizátora, jestli jako je pravda to, že v momentě, kdy jsem pátej v kategorii, takže nejsem jako součást ceremoniálu. Tak to mi potvrdili. Tak jsme se sebrali, jeli jsme do prdele odtamtať. Konečně. Siky, ten to tam už nenáviděl. A... No a Siky v nějaký vidině toho, že budem doma rychlejš, protože samozřejmě Google mapy přes Makedonii a Zmrcko to ukazuje, že je to 19 hodin. Ne. 18.5. Tak 18.5. Tak padlo rozhodnutí, že pojedeme přes země non-EU. No a vypadá to tady tak, že... Fanfáry. Tady jsou fanfáry, začaly hrát fanfáry, když jsme sem přijeli a... A hlavně všichni na to jako nadávají a my jsme to nikdy podle mě neskusili. Já jsem to zkusil jednou přes Srbsko. Ale už je tady zase ten, co pálí to uhlí v tom autě. No, jináč... Jináč... Hele, ten má spojovat tamhle jste. Jako za mě nějaký schrnutí Hellasu. Jsem nad tím jako přemýšlel. Jestli to jako bylo dobrý rozhodnutí, nebylo dobrý rozhodnutí jet na velký. A na jednu stranu ta motorka dostávala hroznou čočku. Jakože jsem ji jako strašně ničil. A neměl jsem z toho dobrý pocit. Na druhou stranu jsem konečně jako měl možnost si zazávodit na svý vlastní motorce. A jako naplno. Hutututututututu. A ani nejde o hututu, ale že... Nejedeš nějaký výlet o závod po Čechách, ale no, jedeš závod. Ale jedeš závod a že tam opravdu jako byly momenty, kdy jsem tahal opravdu, co to šlo. Jako bezmyšlenkovitě, co jsem mohl. A ta motorka to jako dávala a bylo to fajn. Se na té motorce jako bylo to super, se na té motorce jako opravdu zazávodit. A no jako Serku nic se jako prostě nic nestalo. Ale... Serko jako úplně v pohodě, jako vlastně on ten Hellas nebyl úplně přátelský na ty velké motorky, tak jak jsem čekal. Mně to přišlo, že ten Seres je stejný. Jako to bylo prostě letos na Hellasu. A Serko se nerozpadlo. Bože, to jsou retardi. To je jak v intervalech 2-3 minuty, 5. No, Serko se nerozpadlo, ze Serka konec konců upadly jenom 2 šroubky první den a to je jako všechno. A co jako vůbec? Neřekl bych, že by ta motorka dostávala nějakou jako čočku, krom toho, že tam jako je spousta neutrálů někde, kde neutrály nemají být, ale to tam bylo už, když jsme s tím sem přijeli. A
ta motorka je postavená jako na, na takovýhle ježdění v zásadě z fabriky. No. Jo, to, moje motorka je nějaký slepenec se spoustou nějakých jako kompromisů. Řekli, že jdou pěšku přes hranice tyhle. Ty se jdou chytnout ze spodu toho autobusu. Jo, ty pojedou na nápravně, na nápravě. Ta moje motorka prostě má spoustu kompromisů, který třeba by byly řešitelný, ale byly by řešitelný za předpokladu nějaký jako fakt zásadní přestavby nebo zásadní investice peněz. A to už potom jako se člověk dostává do nějakého hroznýho nesmyslu. Jediné, co mě jako štvalo, takže ty, ty vrcholky těch kopečků, kde jsme jezdili, tak byly ve 2 kilometrech. A jako je fakt znát, jak to nejde. Ten karburátor. Tam jako... Kolikže to teda má metrů, to auto nový? No ale jako jinak srko v pohodě, nemůžu prostě mít žádný keci, protože ta motorka jako fungovala. No, tam... Už tam bliky. Ještě popadu. Teď jako nemusím blikat, tam, tady mám ještě furt obrubník, jo. Mně se ku podivu jako nějak po tom dojetí nedostavily nějak moc emoce nějaký. Tak, no. Tak je to hotový. Co dělá těm kolům? Kouše. Jo, bylo to takový jako tak. A jedem domů. A dojel jsem to a jedem domů, no. Třeba to jako časem přijde. Já tím, že jako přemýšlím strašně nějak negativně furt, tak jsem říkal i jako dobrý, tak jo, tak jsem jel 2 válce, přede mnou skončili teda přede mnou skončili nějaký 2 fabrický Yamahy, jeden Dakarák a jeden nějaký no name, který ale jel pilu. Jeden nějaký no name, který jel jako hroznou kládu. A Tady, tam jsou ty lidi. Já můžu říct. Říkal, dělal, že rozumí. Prej tě pustí. Bože, ty vole, to budu říkat nějakým dalším. Ale já tam mám neutrál, na to se nerozjedu. No, jako je to přes to Rumunsko o 4 nebo o 5 hodin delší. Teď jsme tady 34 minut. Jo, už jsme skoro u toho. Jo, takže jako já jsem si říkal, OK. Tak... Siky to pojistil tím, že si stoupnul před auto a že tam bude stát. jo, takže přede mnou jako dojeli nějaký 4 Yamahy, který prostě... jedu. Bavit nějakýma Srbama, chudák. Zabačka,
cistern tady tohle. Protože ta Dorota měla tyhle ty dva frajery ošklivý v tom autě, že jo? Už to jelo, tyhle. Jako u nás v Ústí. Problém? Problém? Máš problém? Do you have problem? Krávo, to je hrozný western tady, ty vole. Jo, takže jako přede mnou dojeli čtyři nějaký Yamahy, který teda jako pěkně jeli. A za mnou ty lidi, jako co skončili, tak byli... Za mnou by skončil Siki, kdyby dojel. A pak za mnou vlastně byli lidi, kteří měli nějaký problém. Kteří měli very big problém nějaký. Faja problém. Třeba faja problém. Nebo cooling problém. Nebo nějaký úplně jiný. Ale v zásadě jsem si říkal, že jsem regulérně na té trati nikoho nepozávodil z té kategorie. Že tam byl jako hrozný gap za náma. Byla strašná jako díra potom. A tam se závodil prostě s malýma motorkama. Jo, a pak dobře, dá se říct, že jsem byl teda 50. Že jsem byl 50. celkově, nebo kolem 50. místa. Ale zase jako ty tam nehraješ na dvou válce prostě závodit se 450. To je jako tak, že když ti ty frajeři na těch 450 ještě poplácají v cíli po zádech, a protože jsi někde předjel, tak to je tak jako příjemný, ale nejedeš tam kvůli tomu, aby ti tam někdo plácal po zádech, že jo, že jedeš na motorce, co má o 50 kilo víc. To o víc. Tak o 60 kilo víc, o 70, o 1250. To zase ne. A jo, takže vlastně si nejsem úplně jako jistý nějakým tím výsledkem. Protože vlastně nevím vůbec jako jaký výsledek jsem tam zajel. Můžeš tam tak akorát jako říkat, že na 5-6 hodinách jsi o 20 minut rychlejší než já. No. Protože já se ztratím. Ale to je tím pak klíčovou informace. Můžu potom udělat jako takový výsledek jako co by kdyby. Jo, že můžu zkusit odečíst tu svoji půl hodinu z toho dne, kdy mi to chcíplo a kdy jsem tam nad tím seděl. No, furt zůstaneš na pátém, ale... No, furt budu, jako v kategorii budu furt stejně, bez té půl hodiny, a třeba by jsem se jako posunul v tom celkovém někde třeba na 45. 40. těžko říct. Takže nevím, ještě jsem na to jako nekoukal. A uvidíme co jako dál asi, no. Dál to jde do muzea. No, já jsem vlastně říkal, že když to dojede, jak to dám do muzea. Asi by to chtěl nejdřív zprovoznit teda zase. Abych si z toho vzal své díly. Cyky si z toho vezme své díly, takže mě zbude jenom torzo takový. No. Možná bych vyřešil ten alčík. A chtěl by to vyřešit asi dobíjení. Já mám v Batěvu furt tvojí baterku. No. Použil jsi nebo ne? Ne. Já jsem to ani neumyl. Já jsem to prostě hodil do vleku a jdem domů. I když v tom Řecku ta vapka... No, kdybys to chtěl dávat do auta, tak ti řeknu, že si to umyješ někdy. To je pravda, jsi tady vytřel vlastně, viď? No. Vapka v Řecku stojí 1 euro a umyješ tím celou motorku. Já jedu z Benešova z tréninku a nechám tam 354 kg. A ještě na tebe píčou, že to máš špinavý, když to tam myješ. No jasný. Ty tady nechal bláto. Bych vám to uklidil, kdyby to nestálo takový prachy. To je ono, kdyby to stálo euro třeba. Tamhle je totiž druhá kolona.
to je vstup do toho, do Makedonie. To není kolono, tam jim to přestalo je. Když se v jakých paštikách tady jezdí. Ty vole. Tak to bylo rychlý. Čau. Tak třeba mu dává do toho pasu těch 10 euro, že jo? To si píš, že mu tam dává prachy. Já nevím, jestli jim dávaj bakšiš. Ježíš, mi dostane mrazítko, to už nás nikam nepustí s těma pasama. Koukej tam, jestli tam, až mu podá někdo pas, tak jestli dostane prachy. Píčo, my jdem do Srbska, já nevím, jestli nemám toto. My ty Srbové nemají nějaký ty blbečky rádi, já tam možná mám mrazítko v ostí země. Ten můj je úplně čistý, protože mě expiroval. Já myslím, že nikam nejezdíš. Mám to tady dát s těma kliky hákama? Ne, určitě ne, vole. To je můj pas? Jo. Do píči. Ty jsi v prdeli. Ale MNE, tady už jednou je Makedonie. Tak já mu to dám takhle, ne? Ne, vůbec. Vy mu to, ať si to tam nalistuje někde sám, vole. Jo, tam mám razítek, si ho nechám ten pas potom. Já tam měl všechny ty víza. Ty krávo, tu jen s tu pravou, ale tu hrotí nějak strašně moc. Nebo se tam střídali zrovna. No zatím na nás nikdo nepřišel, jakože jsme velký van s vlekem ještě ke všemu. Tam se má nějakou kéru. To je určitě nějaký řecký síl. Vypadá jako hákáč. Ty krávo, včera já jsem měl stage a normálně, jak jsem měl na tom boxeru, tak děda mi salutoval. Ale nevím, jestli to... Jakou rukou? Normálně salutoval jako to. Ale taky jsem si říkal, jestli se náhodou nemyslí, že jsem je zase přijel osvobodit nebo něco takového. To asi není tvůj tenhle ten čeče. Ne, já koukám, jestli mu tam strká ty prachy. Strká? Tak to necháme tady přes jednu polovinu hranic a pak to vypne. Ajaj, hele, ty mají problém. Neříkej problém, to je mezinárodní slovo. Ten jim vzal pasy a odešel. Ty musíš mít náhradní. Hello, how are you? Tired. Yes. Thank you. Bye bye. Bylo. Jak jako tired? Nechápu. Tak zastav, vystřídám se. Vítámhle ještě druhá půlka hranice, vole. Svině nás okradli! Siky totiž, že je v příliš civilizovaném světě. A než aby byl rád, že nás v podstatě vůbec nedusili. Hele, my jsme úplně marný, jo. Nemáme jedinou zelenou kartu, vole, v originálu papírovou. Já jsem mu dal zelenou kartu týpkovi z vleku propadlou. Já jsem mu dal iPhone. Ten mu dal iPhone. Mě to teda táta poslal, tak jsem mu ukázal. Jo, vypni mi ty data, prosím tě. Kde máš ten telefon? Vůbec nevím. Tady někde. Jsi nechal tvůj telefon, ještě ne? Nenechal. Sráč jeden makedonský. Někde je. Tady. Ukázal screenshot fotky v nějakém rozlišení úplně hruzostrašným. A ten nás nechal jet, pak týpek se ptal, co máme, chtěl vidět techničáky akorát. A pak nás ještě zastavil týpek a říkal prej, English? Yes. Prej, do you have chain spray? Prej. For my son, he has Honda. Normálně nás okrad v mazání na řetězi. For my son? Give me the spray. Tak si kým dal spray na řetěz. A narval jsem mu ještě dva švepsy odporný. A říkám, that's a gift. A jeli jsme do prdele. OK, thank you. Takže jsme dali takový bakšiš v podobě spray za 300 a pohodu. Bakšiš, jsou to svině normálně jako. Ne, jsi na Balkáně, co bys chtěl. Ne, jsou to svině necivilizované. Ale za mě hranice úplně v pohodě. Hruza za mě.
příště jedu přes Rumunsko. Ale víš, že týpek nás normálně mohl dusit na tom, že nemáme pojištění, že fotky nebere, že chce originál té karty. A tam, jestli jsi všimnul, tak tam hned vedle je pojišťovací kancelář. Tam tě donutí si udělat pojištění na den a to tě stojí třeba vole 15 kil. Takže sprej na řetěz. Mua. Pohodička, paráčička. Tam nesmí vidět. Černoši v tunelu. Počkej, se jaký nesmí říkat dneska. Do prdele, vole. To je to má taky. Screen locked. Vytáčí. Jo. Jsme skoro doma. Jsme skoro doma. Jsme na D1, to znamená, že... Není nic víc českýho než D1. Teď jsme minuli nejlepší český motorest Melikánu. Hashtag spolupráce. No, co říct k cestě? Siki je hrozný cítě. Ne, Siki žije v normálním světě. Siki v životě nebyl na Balkáně a v životě neměl co dočinění s nějakýma jako takovýma těma policejtama, co vás mají v hrsti. Protože si vezmou pas a prostě někam odejdou. A vy tam můžete tak jako leda čekat. A okradli nás. Buzeranti. Vole, týpek si řek, akorát byl sprej na řetěz. A nemá si co říkat, jako co to je? On si neřek, nemáš náhodou, prosím, ty jeden sprej na řetěz. On drží tvůj pas v ruce a říká, you have chain spray? Yes. Give it to me now. Neřek give it to me. Řek give it to me? A neřek give it to me now. A co řek? Neřek give me my son have motorcycle. To řek až potom, co jsem mu to dával do ruky. Nebo řek give me. Ne, řek give it to me. Ty zase jako nemůžeš chtít po srbským policajtovi, aby měl perfektní angličtinu. Chce by dělal svoji práce a neokrádal lidi. Je prostě není to normální. Jak v zemích to normální je, vidět, že nás nebuzerovali za to, že jsme přes váhu a že nás mezi ty kamiony nacpali jenom jednou a taky ti frér mohl říct, ať se jdeš stoupnu na konec toho štrůdlu tam. Za mě hranice proběhly úplně naprosto dokonale, protože jsme na nich trávili minimum času. Já jsem na srbsko-maďarský hranici taky trávil třeba 3 hodiny. Jak směrem tam, tak směrem zpátky. A v momentě, kdy ti takhle dítě tam chodí děti a pahýlkem ti takhle vole, škrapkají na okýnko a tím dáš euro, tak to není vůbec příjemný. Jako. Takže jako za mě byly hranice, byly úplně super. A já už tam nikdy nejedu. Taky už nikdy nikam takhle nepojede, ten už bude jenom factory rider a bude jenom lítat letadla. Pojď. Vždycky si nejde nějakého debila, co to tam odveze. A nebo pojedu prostě přes Evropskou unii. Taky totiž přes to Rumunsko, to ono už je to dávno, co jsi jel přes to Rumunsko. Ono, ty brdě, nějaký Harley je tady. Byl to pan prezident. To nevím, ale je tady strašný parkoviště. Ano, my jsme, dobře, projeli jsme různý balkánský země, to znamená, že jsme jeli teda přes Řecko, Makedonii, Srbsko, Maďara. A nikde nebyl dopravní kolaps. A jsme v Čechách. Najednou se tady vyrojeli debilové za volantem. Všechno tady je hrozně agresivní. A... To je dobrý štůl. Chceš na odchodě. Je tady strašný provoz. A tohle to je třetí dopravní kolaps, který míjíme. To je jako dobrý štůl tohle. To je úplný parkoviště. To je úplný parking. Takže... To je hustý na to, že jedeme teda jako v pondělí. To jsme ještě nedojeli ani na ten rozestavili barandňák. No tam se mnou ani nedojede. Jo, já ti totiž vyhodím.
chodili, dokud jim to nebouchlo do křiktu. To byla pecka, ale že jsem myslel, že tam někdo střílí. To je ono. Babka vylezla z pumpy. To bylo na Slovensku. Jestli náhodou není přepadení nějaký. Babka vylezla z pumpy s kasou v ruce. Ale tady končí ten. No, takže pokud nebudeme počítat posledních jako 100 kilometrů, tak cesta v zásadě jako v pohodě. My se teda ploužíme docela. Jsme už jako měli být hodinu a půl v Praze, ale my se stavujeme na kafíčka a my se stavíme na pumpy na kafe a zapomeneme natankovat. Tak se stavujeme na další pumpy pro něco jiného a trošku nám to trvá teda. Kde je to pečko? Válal 122.
Gesell, nevím, asi jsem to rozhodně přečetl špatně, 151, Burjánek 158, Kašpar 168, mohla
být jako dobrá show pro lidi. Takže na tom offroad maratonu ty lidi jako jsou. Takže to je jako takový možná plán, uvidíme, co z toho vznikne, no, do budoucna. Tak jo. Ještě uvidíme, jestli ještě něco natočíme. Spíš ne. Spíš asi ne. Co bysme natáčeli? Na vás nějaký blbečci. No. Asi nic takhle velkýho už jako jen tak nenatočíme. Třeba jo. Třeba jo. Třeba příští rok zjistíme, že někam chceme jet. Jo. Jestli nás budoucí manželky pustějte. Jo, to je pravda. Nejvřejiště, já tam musím znovu do toho Řecka. Jsem si nevěděl, kudy tam pojedeš teda. Ne, já už jsem si myslel, že do Řecka nikdy nepojedu. To jsme nejeli tím trajektem, nikdy. To jo, to bychom mohli zkusit. Jo, to víš, že jo, si budu brát 3 týdny dovolenou na to, abychom se mohl plavit přes Středozemní moře. A mě to celkem vyhovuje těm letadlem teda. Já totiž najdu nějaký lidi, kteří tam pojedou a všechno si k ním nahážu. Zaplatím si hotel a poletím letadlem. A si půjčím skútr. A dojedeš na skútru na tom, jo? Na dobyvaku. A ten dobyvak. A pak skútr rozloží na atomy malej Max. To jo, no. A nebudeš se mít dostat čím zpátky. Dobře, tak jo. Já bych radši jel po ose, než v tom autě. To je free ride tady. Ale bychom mohli dokoukat ty formule. Ale čus. Zdar jak svině. Kouli zdar.